Čtěj, Geralte. Zaklínač se opřel o loket a přisunul knihu blíž k ohništi. Uzří ti, jestli možno v době letní, ode dní májových a červnových až po září, než nejčastěji stává se to ve svátek srpu, jemuž staří říkali Lamas. Zjevuje se jakožto pana zlatovlasá, v květech celičká, a vše, co živé jest, spěchá za ní a lne k ní, lhostejno, zda bílý či zvěř. Pročež jméno její jest Živa. Prastaří zvou ji Danamebi a ctí ji převelice. Dokonce vousatí, třeba z vnitru hor a nikoli v polích žijí, ctí ji i nazývají ji Bloemen Magde. Danamebi Danameab, polní pana. Kamkoli Živa vstoupí, půda kvete a plodí. Hojně množí se tvorstvo rozmanité, taková jest její moc. Národy veškeré obětiny skládají jí z úrody, v naději horoucí, že jejich ne cizí ves navštíví. Praví se též, že nakonec Živa usadí se v národu, jenž nad všechny ostatní vynikne. Ale to pouhé bajky babské jsou. Neb mudrci praví, že Živa zemi jen miluje, a to, co roste na ní i žije, ať pláňka nejmenší, či chrobák nejškarednější. Národy mocné pro ní více neznamenají, nežli ona pláňka nepatrná, neboť i tak zmizí a nová po nich jiná přijdou plemena. Však Živa věčná jest a byla a bude navždy až do skonání věku. Do skonání věku. Buď pozdravena, polní pano, za úrodu, za květiny v dol Blatana.